Dobrý den, já vám chci ukázat, co všechno budete potřebovat k lepení dvousložkovým lepidlem. Tak, jedna klepidlo, to je dvousložková pryskyřice, tohle je vlastní, ta bílá je pryskyřice, ta žlutá je prdidlo a dostanete ho v těchhletěch velkých inečních stříkačkách, které jsou trochu upravený. Je tam proto, aby to šlo snáš vymačkávat, tak ustřižená horní část a jako uzávěr slouží kovový očko s vrutem. Dá se jednoduše to vyndávat a nandávat, jako uzávěr to slouží dobře. Výhodou tohle je, že je tady stupnice, podle kterých, když vymačkáváte, se můžete řídit. To lepidlo je ideální namíchávat v poměru 1:1. A samozřejmě nějaká drobná nepřesnost se unese, ale větší už je problém. Nejlépe je prostě tenhle ten poměr zachovávat a hlídat si tu stupnici při vymačkávání, kolik dáváte dílku. Většinou se dává těch dílků tak 6 až 10 od každý, od toho žlutého vlastně tvrdidla a je to samý od té pryskyřice. Budete potřebovat nějakou nádobku, kde budete lepidlo rozmíchávat. Nejlepší je kelímek od jogurtu, od Miller Mixu, který si sestřihnu a používám ho opačně, vlastně zadní část. Má to několik výhod, je to opravdu tak optimální pro rozmíchávání toho lepidla. Větší kelímek už není moc dobrý, ani menší, ta velikost je prostě ideální. Druhá výhoda je, že to pružní a když tam zbyde nějaký lepidlo, který zatvrdne, tak jde dobře relativně takhle vyndát. To ukážu. A celou tu mističku můžu používat znova a nemusím se střihat z další. Samozřejmě nejde to věčně, někdy tam něco přiskne a musí se fastovákem nebo šroubováčkem to trošku lepší vyčistit a přitom se to poškodí, tak pak si udělám z novýho kelímku další mističku. Důležité přilepení jsou mokré ubrousky. Ty by měly být hned po ruce vyndaný s opravdovým základem, protože je důležitá u toho lepení neustále udržovat čistotu a hlavně dávat pozor, aby člověk neměl ulepený ruce a neulepil zbytečně přilepení ty věci, takže se neustále utírat do těch ubrousků. A i když se nabírá to lepidlo, tak je dobrý neustále vlastně všechny jima čistit. Přitom dávat pozor, aby nedošlo ke kontaminaci jednou služkou druhou a aby jsme vlastně neznehodnotili celé to lepidlo. Takže když čistím jednu složku, tak samozřejmě ty radši neškudlím na těch utěrkách v hodině a použiju radši nový na čištění toho druhého. Já vám nyní ukážu, jak vlastně to lepidlo smíchávám.
teď udělám jenom malovárku, kde použiju 6 dílků tvrdidla a 6 dílků toho lepidla. A ještě důležitá věc je, mám takový větší bambusový párátka, kterýma se to všechno hezky rozmíchá a zároveň se s tím i pak lepí. To, takže vám to ukážu. Takže tady si hlídám, budu teď dělat 6 dílků, takže tady je 59, takže 53 končím. Chce to trochu silou, ale není to tak hodný. Proto právě odstranil ten vešek, aby to šlo snáš. Když to neustřih, tak se to opravdu musí dělat velkou silou, jako je to nepohodlný. Teď dám druhou složku. Tam je přesně 60. Takže do 54. Tak. Nyní probíhá velmi důležitá fáze, kdy v měsíce si musím důkladně, opravdu důkladně promíchat obě složky. V tom vzniká nejvíc problémů, že se to neudělá důkladně. Většinou se párkrát hrábne, takhle a si člověk myslí stačí a dále pětím, že složky jsou nepromíchané. Vezme se z různého okraje vlastně jenom jedna složka a pak je to velký problém, protože to lepidlo, ta jedna složka nikdy už nezatuhne. Ta zůstane pořád vlastně vláčná a znečišťuje ostatní zboží. Takže to míchání chce dělat opravdu kvalitně a důkladně promíchat. Není to otázka vteřin, ale spíš to míchání by měla být otázka minut. Jo, by se míchat tak aspoň 2 minuty. Ty složky se dobře propojí a zároveň toho dá se říct je i méně škodlivý, jako, protože to tvrdidlo samo o sobě jako, jsou z něj určitý takový výpary, který nemusí každému sednout, ale v momentě, kdy se to promíchá, tak ty složky zreagují a už vlastně není žádný problém. Takže jak říkám, jde o to, aby všechno, každý záhyb a tohle to byl dobře promíchaný a dobře, možná 2 minuty jsou až příliš, jako, ale minuta bych řekl, že je opravdu minimum pro to, aby člověk měl jistotu, že to lepidlo je dobře připravený.
Fakt. Listo.